Ahoj, já vás všichni vítám u nového videa na mém kanále. V dnešním videu se podíváme na lidi, kteří měli opravdu obrovské štěstí a nebo umí jenom pouze dokonale lhát. V dnešním videu se totiž podíváme na to, jak lidé našli neskutečně moc peněz a dalo by se říct, že našli takový menší poklad. Pokud se vám dnešní video bude líbit, nezapomeňte dát like na tohle video, přihlásit se k odběru mého kanálu nebo tohle video určitě nezapomeňte sdílet mezi své kamarády a já si myslím, že můžeme jít na to. Jako první tady máme muže, který se jel projet jen tak na své motorce. Nikdo ale netušil, co tento muž vlastně najde. Přijel totiž k jakési stavbě a začal tuto oblast prozkoumávat. Po chvíli ale tento muž našel něco neuvěřitelného a byl to trezor. Za chvilku vám zde pustím video a vy můžete posoudit, zase jedná o fake, nebo tento muž doopravdy tento safe plný peněz našel. Bro! No! Dude, look at... Oh no, open! Look at this! Look at this! 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, damn it! Uh-oh. I don't think that's gonna work. Oh, I broke it. I broke it. I broke something off of it. No way! No way! No way! Oh my god! What? Oh, there we go. Oh my god. Oh my god. Dude! Bro! Oh my god! Dude, look at all this! Oh my god, there is stacks! On stacks! On stacks! Tak co, myslíte si, že toto video bylo pravé, nebo ne? Napište mi to do komentářů. Další video tady máme znovu od motorkářů. Tito motorkáři byli už ale lépe vybaveni a vzali si na prozkoumávání drsného terénu jakýsi detektor. Po neúspěšném hledání všelijakých předmětů jim konečně v jedné části jejich výpravy dal tento detektor naději, že by mohli něco opravdu najít. Následně co tento detektor začal vydávat hlasité zvuky, tak oba motorkáři začali i hned kopat. To, co našli potom, uvidíte sami ve videu. Now, wave it again. Oh yeah, it's way louder. Sometimes you do that and you move with your target out of the hole, that's what I was saying. Oh, rock shaft. What the heck was he playing with? Is that a rod or what is that? It's like a black shaft of some sort. What the heck is this? Oh my god, dude. Are you joking right now? Metal detected. Oh, I just ripped it. It's all ones in this. What's a one? Is that goat money? A monkey stripper? Why would he have so many ones? Maybe he's a male stripper. Tak co, líbilo by se vám najít taky tolik peněz, nebo ne? Pokud ano, dejte like na tohle video a já si myslím, že my můžeme pokračovat na další část tohoto videa. Jako třetí video tady máme muže, který už konečně není na motorce, ale rozhodl se hledat nějaký ten poklad rovnou u vody. Vzal si sebou opět jakýsi detektor a vydal se hledat nějaké zajímavé věci. Ve videu, které vy za chvilku uvidíte, zjistíte, že tomuto muži byl tento detektor ve finále úplně k ničemu a poklad našel opravdu s hodně velkým štěstím. Tady máte to video. Oh, hell no. Nah, it means werewolves way. What the Oh man, look! It's todo! 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, 6,000, 7,000, 8,000, 9,000, 10,000. Como 10,000 bolas aquí, mira. Dámy a pánové, myslíte si, že toto video bylo nahrané, nebo tento muž opravdu tolik peněz našel doopravdy? Já si myslím, že toto video, které jsme právě teďka viděli, bylo nejvíce důvěryhodné ze všech videí, které jsme v tomto videu zatím viděli. Jako poslední video tady máme zase od motorkáře. Nevím, jak to tito motorkáři dělají, ale oni pořád nachází nějaký peníze.
asi by se možná měl taky začít jezdit na motorce. Každopádně znovu se skupina motorkářů vydala na projížďku, neměli ani v plánu hledat nějaké poklady nebo peníze, ale cestou našli ve velmi špatném stavu jakési auto. Taky nenapadlo nic lepšího, než auto celé prohledat. Znovu vám za chvilku pustím video i se zvukem, abyste viděli, co vlastně tyto motorkáři našli. Tak jo, jdeme na to. Glove box. Let's see if we get a name for this. Okay. Oh. I don't see paperwork anywhere. No contacting me on this one. We could get a VIN number maybe. Yeah, we could probably pull a VIN. What? Oh, there's some paperwork. Oh my god. Auto Rabbit Man. Well, I got the paperwork. Rabbit Man. I found it. So the VIN, I think. Oh my god. Shh. Quiet. Everyone get to their bikes right now. Get to their bikes. Yeah. Let's just go. Let's just get out of here. We'll report them missing in 72 hours. And then, Podle mě mi toto video přijde jako asi nejméně pravděpodobné z celého tohoto videa a myslím si, že samotní autoři tohoto videa nahráli celé tohleto video, aby si mohli nazbírat nějaké ty zhlédnutí. Co si o tom myslíte vy? A tohle si myslím, že bude pro dnešní video úplně všechno. Určitě pokud se vám dnešní video líbilo, nezapomeňte dát like na tohleto video, přihlásit se k odběru kanálu, nebo tohleto video určitě nezapomeňte poslat mezi svoje kamarády a my se uvidíme u dalšího videa. Já se pro dnešní video loučím a uvidíme se příště. Čau!